23. prosince roku 2018 Steve a Ariel Dexterovi. Ten kazatel řekl, skazatelný, byli vyloučeni. Začal mluvit. My chceme z církve adventistů sedmého dne. Chceme po vás, abyste dali stranou své svědomí. To byla jeho slova. Kvůli přesvědčení, že Ježíš je syn Boží. Chceme po vás, abyste dali stranou své svědomí. Slyšel to ještě někdo? Kazatel říká lidem, aby dali stranou svoje svědomí a podrobili se církvi. Toto je jejich příběh. Byla jsem vychována jako adventistka sedmého dne. Pravdou je, že jsem vyrostl jako adventista sedmého dne a věřím, že jsem měl zkušenost obrácení, alespoň tolik, kolik jsem mohl jako dítě. Na střední škole jsem odešla do světa. Oddala jsem se alkoholu a zábavám a opravdu špatným věcem. Odpadl jsem od víry obzvlášť, když jsem byl na střední škole, přestože jsem byl na adventistickém ústavu. Byla jsem velmi nešťastná, bojovala jsem s depresí a bylo to opravdu nešťastné období. Můj muž i já jsme už byli spolu. Během prvních 10 let našeho manželství jsme žili uvězněni v závislosti na jídle a věcech. Moje žena i já jsme procházeli skrze některé docela dramatické, bolestivé situace, které se odehrávaly v našem manželství a jaksi jsme se dostali na dno. V lednu roku 2016 jsme opravdu byli úplně na dně a zažili jsme zkušenost znovuzrození. Bůh k nám opravdu natáhl ruku a zachránil nás od sebe samých. Chválím Boha za to, že jsme byli oba ve skutečnosti vedeni do Kristových rukou ve stejnou dobu. A to bylo nejlepší období našeho života. Poprvé v našem životě jsme začali oslovovat jiné lidi. Poprvé jsme měli přátele. Našli jsme místní církevní sbor. Dřív jsme v podstatě neměli přátele, se kterými bychom se mohli bavit, nebo se kterými bychom byli blízcí kvůli našemu způsobu života. Ty věci byly povrchní. Začali jsme navštěvovat místní adventistický sbor. Bůh nás tam dovedl a tam jsme potkali pár úžasných lidí. Nikdy jsme se nedívali zpět. Nikdy jsme se nechtěli vrátit starému způsobu života, protože jsme byli spokojeni s tím, co jsme našli, a to bylo mnohem lepší než to, co jsme měli dřív. Získávali jsme přátele, pravé přátele. Scházeli jsme se během týdne. Často jsme se scházeli i v pátek večer. A společně jsme se modlili, zpívali, studovali Bibli. Máme totiž dvě malé děti a naši přátelé měli upřímně rádi naše děti. Když k nám někdo z nich přišel, byli jsme velmi nadšení. Bylo to, jako když vás někdo adoptuje do druhé rodiny. Zde jsme měli podporu, která nám dříve chyběla. Když jsme se dostali do těžkostí, oni tu byli pro nás a naopak. A opravdu jsme se cítili v bezpečí a věřili jsme, že je to tak správně, že právě to Bůh zamýšlel pro tělo společenství věřících, že je to jakási úroveň blízkosti. To byla první opravdová přátelství, která jsem kdy v životě měl. Moje žena dokonce ani nevěděla o všech věcech z mé minulosti, o věcech, kterými jsem prošel. Byl jsem velmi uzavřený a skrze své obrácení jsem se začal otevírat a byl jsem k ní upřímnější, ale nejenom k ní, nejbrž jsem byl také upřímný k těmto novým přátelům. A tak jsem si to vychutnával, zažíval jsem přátelství. Poprvé jsem se cítil milovaný a přijatý právě takový, jaký jsem byl. Takže jsme už asi rok a půl chodili do církevního sboru. Jestli si to dobře pamatuji, když jsem jednou zhlédla video, které se objevilo na mém YouTube odběru, a téma bylo o Trojici. Nikdy dřív jsem neslyšela o žádné kontroverzi. Bylo to pro mě všechno nové.
Vzpomínám si, že když jsem se dívala na to video, tak tam byly představeny určité otázky a já jsem si pomyslela, že jsou to opravdu dobré otázky. Mé ženě i mně bylo několikrát řečeno, že horlivost, ten oheň, který máme, když poprvé přijdeme do církve, ten, že zmizí. Abychom si nemysleli, že to bude trvat věčně, protože lidé nechtěli, abychom zažili zklamání, a já si myslím, že se to stalo, alespoň ta horlivost trochu ustoupila. Ale chválím Boha za to, že jsem měl ji, abychom to skrze prošli společně. Tlačili jsme se navzájem, provokovali jsme se navzájem, abychom činili dobré skutky. Vždy jsme studovali nové věci, stále jsme byli ponořeni do proroctví a podobných věcí, protože jsme chtěli znát víc. Vzpomínám si, že když jsem sledovala to video, byly tam kladeny otázky, které způsobily, že jsem se začala ptát, čemu já věřím o Bohu a jestli je Ježíš syn Boží a co to všechno znamená. Bylo to všechno tak ohromující, že jsem se modlila a řekla, Pane, chtěla bych znát odpovědi na tyto otázky, ale nevím, jak můžu tyto odpovědi získat. A proto budu jenom věřit, že mi ty odhalíš pravdu a že mi ji ukážeš v pravý čas. Teď to všechno odložím stranou, ale modlila jsem se i věřila, že on to udělá. Potom jsem na to na nějakou dobu zapomněla. Společné studium skutečně hodně přispělo k naší duchovní zkušenosti. Dělávali jsme to, že jsme sezvali naše přátele a studium Bible v pátek večer u Dexterových, to byla věc. A potom, to bylo asi 9 měsíců po tom videu a dívali jsme se na nějaká kázání a objevilo se video, ve kterém bylo svědectví někoho, kdo byl nedávno vyloučen z církve kvůli svému přesvědčení v souvislosti s tímto tématem. A to byla osoba, kterou jsme dříve viděli a které jsme si vážili. A manžel i já jsme byli šokováni. Nemohli jsme uvěřit tomu, že ta osoba byla vyloučena z církve. Dal na internet to video, které se jmenovalo Moje situace, nebo Novinky o mé situaci, nebo nějak podobně. Vydával tam svědectví o tom, jak ho jeho církev vyloučila. Vzpomínám si, že jsem v té chvíli pocítila, že tohle je důležité a že to musím pochopit jakýmkoliv způsobem, protože pokud jsou lidé kvůli tomuto vyloučení z církve, tak je to něco velmi významného. A protože já na to nemám odpovědi, tak je musím získat. A když jsem poslouchal, jakým způsobem s ním jednali, zdálo se mi to velmi divné, protože to byl někdo, koho jsem již nějakou dobu sledoval, díval jsem se na jeho videa a proto jsem začal přemýšlet o tom, že se musím dozvědět, proč mu to udělali, protože to vypadalo, že on nerozuměl tomu, proč s ním jednali takovým způsobem. Takže jsem pocítila jakýsi tlak, že musím jít kupředu a ještě více to sledovat. Můj manžel byl o něco skeptičtější. Ukázalo se, že jde o to, jestli chcete přijmout Bibli a to, jak je v ní psáno, a věřit v Boha, jak ho ona představuje, a vyhnout se použití jakékoliv druhu myšlení nebo filozofie, které vytvořil člověk. A to byl vlastně způsob, jakým jsme se dostali ke studiu o božství, o tom, kdo je Bůh a kdo je jeho syn a kdo je duch. A začali jsme to studovat a zkoumat. Studovala jsem svou Bibli, zhlédla jsem několik videopřednášek, porovnávala verše, dívala jsem se do spisu ducha proroctví a to bylo po dobu několika týdnů. A zatímco jsem četla Bibli, začaly přede mnou vyskakovat různé věci. Objevovaly se všude, tedy myslím si, že jsem je ze začátku skoro neslyšel. Vzpomínám si na okamžiky, kdy jsem se ptala, cože, tohle opravdu Bible říká? To bylo studium provázané modlitbou. Modlili jsme se. Prosíme tě, Bože, učiň, abychom to viděli novýma očima. Učiň, abychom se vzdali našich očekávání, všech věcí z naší minulosti, které by mohly ovlivnit naše chápání. Nikdy dříve ve svém životě jsem si nepřečetla 8. kapitolu přísloví a když jsem si to přečetla, nemohla jsem uvěřit tomu, že Bible popisuje, jak on je zrozen od otce. Připadalo mi to jaksi neskutečné, ale Bible to říká. Kdo jsem já, abych o tom pochybovala?
To je jiné než populární porozumění uvnitř adventismu a uvnitř křesťanského světa. Byly okamžiky, které pro mě znamenaly něco jako světlo lampy, kdy jsem pocítila, že mi Pán skutečně odhaluje pravdu. A je to těžké popsat slovy, protože to skutečně byla duchovní zkušenost. On mi otevíral oči. Jednou v takové chvíli, kdy jsem pochopila, že je to pravda, to bylo, vzpomínám si, že jsem četla o tom, když byl Ježíš s učedníky a zeptal se, a za koho mě máte vy? Ty jsi Mesiáš, syn živého Boha, odpověděl mu Šimon Petr. Na tomu Ježíš řekl, tohle ti totiž nezjevilo tělo a krev, ale zjevil ti to můj otec. A dodal, že to Petrovo vyznání, že Ježíš je synem živého Boha, že je to ta skála, základ církve. Já jsem na to reagovala následovně. Skvělé, právě tato skutečnost je tak moc důležitá. To je můj základ. A tehdy jsme začali usilovat o naše přátele a začali jsme jim navrhovat. Hej, můžeš se podívat na toto? Můžeš si toto s námi prostudovat? Ze začátku všichni říkali, samozřejmě, ano, podíváme se na to, prostudujeme si to téma. Byla jsem přesvědčená o tom, že je to pravda a začala jsem se s tím tématem hned sdílet, protože v té chvíli jsem vůbec nepřemýšlela o důsledcích anebo jakýchkoliv negativních věcech, které by se mohly stát. Byla jsem velmi nadšená, modlila jsem se a Bůh odpovídal na moje modlitby a viděla jsem, jak se projevuje. Byla jsem tolik nadšená, že jsem otevírala Bibli a trávila čas s Bohem ráno, ale i po celý den. Cítím se špatně, protože jsem matka, která zůstává doma a byly dny, kdy jsem byla tak moc zaneprázdněná svojí Biblí kvůli veliké touze se o to rozdělit, že jsem se nevěnovala dětem, kolik bych měla. Byla jsem rozpolcená mezi plněním svých povinností a tím, abych trávila čas s Bohem a jeho slovem, ale bylo to jedno neuvěřitelné období a měla jsem nějaké nádherné zkušenosti. Řekl jsem nejlepšímu příteli, abychom si prostudovali toto téma, stejně jako některým našim velmi blízkým přátelům. Počáteční reakce byla trochu znepokojující. Mohlo by se říct, že byl učiněn předpoklad dokonce od té první schůzky, že jsme fanatici, že jsme odpadli a že jsme jedni z těch lidí. Stalo se jednou, když jsem šla na procházku a pouze jsem otevřela svoje srdce Bohu a rozmlouval jsem s Kristem a řekla jsem, věřím, že jsi ty můj utěšitel, že to není nikdo jiný a já věřím, že jsi ty zde se mnou. A byla jsem tak zaplavená jeho přítomností, vědomím, že on byl se mnou, že se mi do očí vehnaly slzy. Byla to mocná zkušenost a měla jsem více takových zkušeností. Kdekoliv jsem otevřel Bibli, Bůh mi odhaloval, kdo on je. Slyšela jsem, že lidé bývají kvůli tomu dáni do kázně, což mě samozřejmě přivedlo k tomu, abych studovala, ale nikdy v životě by mě nenapadlo, že by se to mohlo stát mně. Navštěvovala jsem opravdu skvělou církev, měla jsem spoustu zdravých vztahů a blízkých přátel. Vlastně první osoba, se kterou jsem se o to rozdělila, byla moje maminka. Vzpomínám si, že jsem ji jednou zavolala a slyšela jsem znepokojení v jejím hlasem a otázku, kam to vede. Cítila jsem, že byla znepokojená, že jsem trochu sešla z cesty, ale zároveň vlastně neměla odpověď a pochopila, že by si to měla prostudovat. A řekla mi, dobře, Ariel, budu se za to modlit a studovat a Bůh mi to ukáže. Věřím tomu, že si určitě myslela, že mi dokáže, že se mýlím, ale začala to studovat a najednou začala vidět stejné věci jako já. Takže jsme si pořád volali a to bylo, mami, nebudeš tomu věřit. Ona odpověděla, že je to úžasné a potom i ona mě něco ukázala.
Takže jsem nebyla sama na té cestě a ani můj manžel nebyl sám. Všichni jsme studovali tak nějak společně. Pak jsme to začali sdílet s několika našimi přáteli. Nechtěla jsem narazit. Věděla jsem, že je to trochu diskutabilní, protože v podstatě to, co říkám, je v rozporu s tím, jakým způsobem naše církev v současnosti vyučuje tuto otázku. Já věřím tomu, čemu naše církev věřila původně. A automaticky, pokud říkáte, že nevěříte tomu, čemu věří církev nyní, bude to považováno za kontroverzní. Jenom jsem chtěla, aby se na to moji přátelé podívali. Brali to vážně a přemýšleli o tom. Chtěla jsem, aby měli stejnou zkušenost jako já. Bůh ke mně promlouvá, ukazuje mi, že nejsem blázen. To je to, co se zde píše. Potom jsme šli a snažili se nějak začít. Snažili jsme se pokračovat ve studiu s některými lidmi. Měli jsme setkání s kazatelem i s mým nejlepším přítelem. Sdíleli jsme to s několika přáteli jednou o víkendu a potom další víkend ještě s několika přáteli. Opravdu, neměli solidní odpověď ve prospěch Trojice. Prostě toto téma příliš nestudovali. Vypadalo to, jako že s námi opravdu budou studovat a já jsem skutečně měla naději. A potom, když jsme začali odhalovat trochu víc, víte, nechtěla jsem se chovat nějak záhadně v souvislosti s tím. Prostě jsem si myslela, že bychom měli být otevření a čestní a rozdělit se s naším kazatelem o to, co jsme zjišťovali. Nechtěli jsme, aby si myslel, že děláme cokoliv zákeřného a proto jsme můj manžel a já pozvali kazatele k nám a také jednoho z našich blízkých přátel a v podstatě jsme mu řekli, co jsme studovali a také to, co jsme viděli. Oni se s námi rozdělili o několik biblických veršů a když jsem jim položil nějakou otázku, anebo když jim moje manželka položila otázku, ale my to nevidíme tímto způsobem. Okamžitě jsme došli k závěru, že byli znepokojeni a že to pro kazatele nebyla dobrá zpráva. On řekl, že se již dříve setkával s touto otázkou, že to nikam nevede a že je to ničení. Říkal to laskavě, ale současně to nevypadalo, že by byla nějaká naděje, že bude otevřený pro studium, jako kdyby se již rozhodl, že to není pravda. Mně se to zdálo být tak jasné a bylo pro mě matoucí, že to oni neviděli. Pokud jde o mne, to nenaruší vztah, pokud někdo nevidí to, co vidím já, ale definitivně to bylo odrazující. To bylo trochu zklamáním, ale o několik týdnů později jsme měli ještě jedno setkání znovu s kazatelem. Tentokrát se i moje maminka účastnila tohoto setkání. Znovu jsme se snažili s tím sdílet a v podstatě jsme byli povzbuzeni k tomu, abychom tento problém odložili stranou a víc se tím nezabývali, abychom to nestudovali. Na setkání jsme jim řekli, byli jsme velmi otevření. S kým jsme se o to rozdělili? Řekli jsme jim o všech našich přátelích, se kterými jsme začali, které jsme navštívili a prosili, aby si to s námi prostudovali a kteří jsou v současné době zapojeni do studia společně s námi. Vzpomínám si na pocit sklíčenosti po tom setkání. V tom smyslu, že oni neviděli to, co jsme my viděli. Ale byli jsme povzbuzeni, protože nám řekli, že si to s námi prostudují. A když jsme se o to dříve rozdělili s našimi přáteli, tak nám také řekli, že si to určitě prostudují, že si můžeme být jisti, že si to s námi prostudují. Po tom druhém setkání s kazatelem nastalo ohlušující ticho. Několik měsíců jsme nic neslyšeli. A bylo evidentní, že naši přátelé ztratili zájem. Buď byli opravdu zaneprázdnění, anebo si možná mysleli, že není dobrý nápad studovat to téma. Nikdy nám to přímo neřekli, ale toto jsme si mysleli. Vzpomínám si, že to bylo hořko-sladké období, protože jsme rostli v našem vztahu s Bohem. A měli jsme zkušenost, která přesahovala všechno, co jsme do té doby zažili. A chtěli jsme se o to rozdělit s lidmi, kteří nám byli nejblíž,
A potom jsme viděli, tak říkajíc, lhostejnost. To bylo velmi těžké a jsem velmi vděčná, že moje maminka i můj manžel byli jaksi na mé straně a prožívali to všechno se mnou. Ale chtěla jsem, aby to vidělo více lidí. Byla to pro nás velká zkouška naší víry, chci říct. Následující 2 měsíce bylo opravdu ticho. Moc jsme toho neslyšeli. Lidé, se kterými jsme studovali, nám řekli, že s námi již nechtějí dále studovat, že si to prostudují sami, anebo s námi vůbec přestali komunikovat. To bylo odrazující. V podstatě to byli naši nejlepší přátelé a toto je těžké téma a my jsme si přáli opravdu mít nějaké lidi, se kterými bychom tím vším procházeli. Stále jich bylo pár, kteří byli ochotni s námi studovat, což bylo skvělé, včetně rodičů mojí manželky. Asi 2 měsíce jsme nic neslyšeli a zdá se mi, že jsem jaksi vycítila, že se tato problematika zamete pod koberec a že lidé už o tom nechtějí mluvit, ale já jsem s tím neskončila. Nýbrž jsem se o to i nadále chtěla rozdělovat a chtěla jsem, aby to lidé brali vážně. Vzpomínám si, že jsme jednou večer, můj manžel a já, sledovali nejnovější informace od Matta a Lori Dolejových o tom, kde se nacházeli na jejich cestě po zemi a na konci videa řekli, že cestují na severovýchod. Moje manželka a já jsme se na sebe podívali a říkáme, paráda, možná bychom se s ním mohli vidět. Byli jsme velmi vzrušení při pomyšlení na setkání s lidmi, kteří věřili této pravdě. Bylo to velmi vzrušující. Když jsme se podívali do kalendáře, byli jsme zklamaní, neboť ten víkend jsme se s nimi nemohli setkat, protože jsme byli zapojeni do sborové akce. Modlili jsme se a rozhodli jsme se, že by bylo nejlepší, pokud je to Boží vůle, abychom se s Mattem spojili a zjistili, jestli by byl ochotný možná přijet do severní části Nové Anglie a nejenom do Massachusetts. Pomyslela jsem si, on bude tak blízko. Jsem zvědavá, jestli by mohl přijet trochu dál na sever. Z části jsem se bála zeptat, protože jsem nevěděla, jak by to přijali naši přátelé zde. Ale ve stejnou dobu jsem měla opravdu silné přesvědčení, abych to zkusila. Takže pokud to bude Boží vůle, Bůh otevře dveře a pokud ne, tak ty dveře zavře. Skutečně jsem očekával, že Matt řekne ne. Protože jsem byl přesvědčený, že je opravdu zaneprázdněn. Víte, oni jsou 4členná rodina a cestují obytným vozidlem po zemi, takže jsem si myslel, že jejich program je pravděpodobně příliš nabitý. Nakonec jsem se tedy zeptala emailem a modlila jsem se za to. Matt odpověděl a řekl, že by to bylo možné a abychom mu zavolali. V té chvíli jsem se ptala, do čeho se vlastně pouštím, ale znovu jsem se pomodlila. Bože, tvá vůle staniš se. Věřím, že Bůh tam měl božské setkání, víte? Vše se odehrálo tak rychle, že od myšlenky, jestli mu máme vůbec zavolat, jsme se dostali k tomu, že zde Matt bude za 3 týdny a zdalo se nám, že se to všechno odehrálo během 1 nebo 2 dnů. Bůh opravdu učinil nějaké zázraky, aby se to všechno stalo. Byla jsem trochu ustrašená, ale zároveň vzrušená kvůli tomu, co Bůh udělá. Pozvala jsem některé lidi z našeho sboru. To bylo asi 2 a půl měsíce po všech těch slibech, po kterých potom nastalo ticho. Doufali jsme, že se znovu spojíme s našimi přáteli, protože se od nás na nějakou dobu odloučili. V té době jsem to nevěděl, ale moje manželka dala leták k setkání s Mattem Dooleym na náš chat ke studiu Bible v pátek večer, protože jsme měli studium Bible v pátek večer, které pokračovalo. Zde byla naše vybraná skupina přátel, plus kdokoliv, koho jsme se rozhodli osobně pozvat, aby tam přišel. Nebyla to otevřená sborová pozvánka. Nýbrž, pokud chce někdo přijít, tak je vítán, aby přišel, protože se všichni věřící nemohli vejít do našeho domu. Dala jsem jim vědět, že to jsou netrojiční přednášky.
Víkend předtím, než Matt a Lori přijeli, ještě proběhlo setkání na jisté sborové akci. Přijeli jsme tam v pátek a šli jsme se lehnout dost brzy, ale v sobotu ráno za mnou přišel jeden z mých velmi blízkých přátel. Viděl jsem u něj velmi dramatickou změnu v duchu, který vůči mě projevil, a to bylo v sobotu ráno. Bylo překrásné slunečné ráno nahoře u severního, nevím přesně kterého jezera. Přišel ke mně a řekl mi, jak jsi to mohl udělat? Já jsem udělal krok zpátky, zaujal jsem obranou pozici a pocítil horko. Zeptal jsem se ho, o čem to mluví. A on řekl, ten, kterého jsi pozval sem k nám na sever, tak přijde a bude se snažit rozdělit naši církev. A nemůžu uvěřit tomu, že jsi to udělal. Řekl jsem mu, že nechápu, proč si to myslí. Že všechno, co jsem sledoval od Meta, kázání a všechny věci, které jsem viděl, že nic z toho neničí církev, anebo že by něco z toho naznačovalo bludařství nebo herezi, anebo že by to bylo něco, co nemá biblický základ. Jeho odpovědí bylo, že mě zničí moji pověst v církvi. A že se postará o to, abych nikoho nepřemluvil, aby se účastnil setkání, na které jsem ještě nikoho nepozval. Moje manželka dala pozvánku do chatu pro studium Bible, ale já jsem o tom ještě nevěděl a nikoho jsem nepozval. Opravdu jsem ucukl. Nevěděl jsem, jak na to mám odpovědět, a on zuřil. Byl velmi rozrušený a já jsem se cítil velmi špatně, protože jsem nechtěl nikoho znepokojit. A můj nejlepší přítel tam stál a řekl, že je mu líto, že byl tak agresivní. To bylo všechno, co řekl. A pak přišel čas pro další aktivitu. Jenom si vzpomínám, že jsem odešel do pokoje a ptal se, proč se toto děje. Znovu vyjádřili znepokojení kvůli té pozvánce, že jsme ji rozšířili, a my jsme byli znepokojeni kvůli rozhodnutím, která jsme dělali. A znovu jsme chtěli tuto otázku dát stranou. Vyzvali nás, abychom stáhli tu pozvánku a zrušili tento plán. My jsme nebyli ochotní to udělat, ale byli jsme jaksi rozpolcení, protože jsem cítila, že mě Bůh táhne jedním směrem a zároveň mi lidé, které jsem měla ráda a kterých jsem si vážila a kteří mi byli blízcí, říkali, že je to špatně. Zatímco jsme s manželkou studovali, obzvláště během těchto dvou měsíců ticha, a poslouchali svědectví lidí, kteří mluvili o tom, jak jejich církev reagovala a jak byli v podstatě pronásledováni a vyloučeni z církve. My jsme si mysleli, že neexistuje žádná šance, aby se to stalo. Neboť my máme pravé přátele, protože dřív jsme neměli přátele a nyní víme, kdo jsou přátelé. Kvůli těm lidem jsme takto přemýšleli. Neexistuje šance, že by to udělali nám. Náš kazatel je ta nejlaskavější osoba, kterou jsem kdy poznal. On by to nikdy neudělal. Nikdy by s tím nesouhlasil. Vzpomínám si na ten den v kempu, když jsem se vracel do pokoje a přemýšlel, to bylo právě to, o čem oni mluvili. Zatímco ve mně hořel oheň, když jsem toužil stále víc studovat a studovat s kýmkoliv, kde ochotný, a zatímco se Bible stávala živou pro někoho, komu to bylo blízké, vypadalo to, že na ně to mělo opačný efekt, protože se mnou vůbec nechtěli mluvit, nechtěli to se mnou posuzovat, nechtěli o tom slyšet, dokonce mi ani nechtěli dát žádný důkaz, abych viděl, proč se mýlím. Oni se prostě ode mě chtěli jenom vzdalit. Nikdy dřív jsem to u těchto lidí nezažil. To byli moji nejbližší přátelé. Jedna osoba z našeho sboru,
kontaktovala lidi, které jsme předtím pozvali, aby přišli na setkání, a odrazovala ty lidi od toho, aby tam šli. Také kolovaly různé pomluvy o tom, čemu jsme manžel i já věřili. Že věříme, že je Ježíš stvořená bytost, že nevěříme ve Svatého Ducha, anebo že to, čemu věříme, je panteismus. A přesto nikdo nepřišel, aby si s námi sedl a otevřel Bibli a vyslechl si, co k tomu můžeme říci, a nechal nás, abychom mu v Bibli ukázali, proč věříme tak, jak věříme. Moje víra byla rozhodně zkoušena a byly chvíle, kdy jsem musela volat k Bohu, protože já nejsem někdo, kdo je zvyklý na to, že nějak vyniká a že je odlišný. Vždy jsem se snažila, aby lidé byli spokojení, a snažila jsem se dělat to, co mi bylo řečeno. Snažila jsem se přinášet mír, ale toto se ubíralo nějakým jiným směrem. Po setkání, když Matt a Lori odjeli, to byl následující víkend, náš kazatel si vybral skupinu lidí z našeho sboru, asi 10 lidí, a řekl, že si s námi prostudují tu otázku. Měli jsme řadu setkání s tím cílem, že se budeme věnovat této doktríně, že budeme mít doktrinální studium o tom, kdo je Bůh. To jsme si vždy přáli mít s ostatními lidmi. Od doby, kdy jsme se o to s nimi začali rozdělovat. Byla jsem z toho nadšená, konečně. Podíváme se na tu problematiku a když se budeme modlit a prosit Boha společně, on nás sjednotí. Věděla jsem, že nás Bůh sjednotí. Na prvním setkání, které jsme měli, bylo řečeno, že dřív, než se dostaneme k doktrinálnímu studiu, jsou některé věci, které si musíme nejdříve prostudovat. Chtěli, abychom si nejdřív prostudovali několik věcí. První věc, kterou chtěli, abychom si prostudovali, a to jsme dělali několik týdnů, to bylo 2- až 3hodinové studium jednou týdně. Procházeli jsme skrze témata o církevní jednotě, o církevní autoritě a obrazu těla. Tělo jako obraz církve. A jak to funguje pouze tehdy, když se podřídíte tělu neboli církvi. Na to se velmi zaměřili. Setkání jsme měli v našem domě a dali nám brožurky s citáty Ducha proroctví, které hovoří o podřizování se církvi. A když si čtete všechny ty citáty, které jsou sestaveny dohromady, tak máte pocit, že se musíte vždy podřídit tomu, co říká církev. A pokud jdete proti tomu, pak jste tak říkajíc vzpůrní. Ptala jsem se, co je vlastně správně, neboť toto zní tak přesvědčivě. Potom jsem si přečetla jiné výroky Ducha proroctví, které nebyly zmiňovány na těch setkáních. Později jsem si přečetla výroky, jak je potřeba stát za pravdou. Bible je naší ochranou. Žít podle Bible a jenom podle Bible, že neexistuje jednota za cenu ztráty pravdy. Když jsem si to všechno společně přečetla, získala jsem jasnější obrázek, že to nemá být jenom slepé podřízení se, nýbrž že to, v čem budeme sjednoceni, musí být pravda. A čím jsme se dostávali hlouběji, vypadalo to, jako kdyby v pokoji stál jakýsi slon, nepříjemná pravda. To poselství, které nám vysílali, jenom se snažíme připravit vás na to, až vám my řekneme, tak to musíte zanechat. Musíte to nechat být. Začali jsme o tom mluvit. Byly dvě přednášky o historii církve. Nyní se podíváme na to, jak se naše církev rozvíjela během historie. Nebudeme mluvit o samotné doktríně, o trojici. Nebudeme se věnovat vašemu konkrétnímu přesvědčení. Pouze se podíváme na to, proč a jak církev postupně změnila svůj pohled. Manžel i já jsme dostali příležitost představit náš pohled na věci. Ariel odvedla skvělou práci a vložila do toho veškeré úsilí. Představila historii církve i odkud pochází doktrína o trojici. Bylo to úžasné. Sestavila jsem stručný souhrn materiálů, který ukazuje, které byly naše hlavní body víry, všechny výroky Ellen Whiteové o základech a jak prvních 50 let bylo v podstatě naší ochranou,
A že ani písmenko či tečka se nemělo měnit. Bylo to o pilířích víry, o boží osobnosti, ta mocná prohlášení. To jsem představila jednu sobotu a potom další sobotu oni představili svůj postoj. Kazatel požádal toho stejného přítele, který řekl, že zničí můj vliv, aby představil postoj církve. Ukázalo se, že to jsou spisy Jerryho Moona i Leroy Frooma. O toto především šlo na tom setkání. Pamatuji si, že jsme byli trochu frustrovaní, protože všechno, co jsme chtěli dělat od samého začátku, jsme chtěli dělat společně. Ne, aby jedna osoba dokazovala svůj postoj a potom, že my budeme dokazovat náš postoj a že budeme mít debatu. Nýbrž jsme se chtěli společně sejít, abychom viděli, co říká Bible, ale začínalo být jasné, že se to začíná podobat formě debaty typu, kdo má nejlepší argument. Potom jsme se konečně dostali do bodu, kdy budeme mít naše první setkání, začátek doktrinálního studia. Tak jsem si to představoval ve své mysli. Ale mýlil jsem se. To nebyla jejich perspektiva. Přišli jsme tam s nadějí, že budeme otevírat naše Bible a že začneme číst o tom, kdo je Bůh. Celou dobu to byla zkouška, ale stále jsem si myslela, že jsem připravená projít skrze překážky. Dobrá, ještě jedno setkání. Dobrá, ještě i toto setkání a dostaneme se k tomu, za co jsme se modlili a v co jsme doufali. A to je Bible, protože když se jednou všichni podívají do Bible, tak to všichni uvidí. O tom jsem přemýšlela, anebo jsem v to alespoň doufala. Přišli jsme na první setkání, na kterém dostaneme příležitost rozdělit se z Božího slova o to, proč věříme tomu, čemu věříme o Bohu. Vzpomínám si, že jsem se za to modlila a prosila jsem Boha, aby to vedl. Když jsme tam přišli, řekli nám, ty budeš mluvit hodinu a my budeme mluvit hodinu. To bylo zničující, protože tak jsme to nechtěli. My jsme jenom chtěli společně otevřít Bibli a společně studovat. Pomodlili jsme se, jenom jsme se nadechli a začali jsme procházet písmem. Dobrá, tady je dlouhý seznam veršů o Bohu a to, cože to říkají? Skočili jsme do toho a začali vytvářet doktrínu. Představili jsme naše hledisko, že je Otec jediný Bůh Bible. Bylo potřeba představit množství informací a já jsem pochopila, že to budeme dělat několik následujících setkání. Nejdřív se budeme věnovat jedné části a potom druhé. Jedna část by byla o Otci, druhá, že Ježíš je jednorozený Syn Boží a další o Svatém Duchu. Vešli jsme dovnitř a z Bible jsme začali představovat naše pochopení Boha, že je to Otec. Vzpomínám si, že jsme seděli v kruhu a zatímco jsme se rozdělovali o verše, vládlo mrtvé ticho, bylo by možné slyšet spadnutí špendlíku. Po celou dobu našeho výkladu jste mohli slyšet spadnout špendlík. Nebyly skoro žádné komentáře, jenom pár poznámek. A zdá se mi, že jenom dva nebo tři komentáře ostatních lidí spíše opoziční. Komentáře typu, co se vlastně snažíš říct? Ale já se nesnažím říct nic, já čtu Bibli. Vzpomínám si, že jsem začala být trošku znepokojená, protože jsem si pomyslela, že to není vůbec tak, jak jsem si to představovala. Vypadalo to, že o to nikdo nemá zájem. Dostali jsme se ke konci času, který nám přidělili, a teď byli na řadě oni. A začali s tím, že došlo k nerozumění v komunikaci ohledně plánu na ten večer, ale že budou pokračovat. Krátce poté, co jsme představili ty texty, nám bylo řečeno, že jsme oklamáni satanem. V podstatě nám řekli, že plánovali, že tento večer bude poslední večer a potom, že již nebude žádné studium. Cítila jsem se poraženě, nemohla jsem tomu uvěřit. Ještě k tomu mi řekli, že jsem tak oklamána.
a dali nám brožurku s množstvím citátů. To bylo spoustu citátů z katolických teologických kurzů, které se konaly na nějaké jezuitské univerzitě, nevím přesně kde. V podstatě se snažili o to, aby spojili to, jak katolíci představují Boha na těchto konkrétních teologických kurzech, s tím, co jsme my ukazovali z Bible. Takže jsem zvedl ruku. Přerušil jsem to a ptal jsem se, co to vlastně děláme? Jaký je účel toho všeho? Oni opáčili, co si vymyslíte, že je účelem tohoto? A místo toho, abych jim řekl, co jsem si myslel, že se snažili udělat s těmito katolickými osnovami, řekl jsem, myslel jsem si, že účelem všeho tohoto je, abychom měli doktrinální studium o tom, kdo je Bůh. A o to jsme žádali od samého začátku. Odpověděli, to jsme udělali a vy s tím nesouhlasíte. Na což jsem odvětil, to jsme dosud ještě neudělali. Pamatuji si, že Ariel začala trochu lapat po dechu, když se situace začala vyhrocovat. Já obyčejně začínám mluvit hlasitěji a silněji, když se situace vyhrotí. Začal jsem opakovat, že jsme neměli to studium, že jsme nestudovali doktrínu a že chci studovat tu doktrínu. Prosím vás, všichni v místnosti jste to slíbili. Slíbili, že to udělají. Ale nikdo to neudělal. Nikdo nebyl ochoten to udělat. Stáhlo se mi srdce. Vzpomínám si, že jsem seděla potichu dlouhou dobu a ptala se Boha, co se to děje? Co se děje s mojí rodinou? Když jsme se ten večer vrátili domů, byla jsem velmi depresivní, byla jsem zoufalá. Odešli jsme ten večer s pocitem sklíčenosti. Bylo toho dost v souvislosti s modlitbou, která byla nakonec, protože kazatel v modlitbě na konci setkání řekl, Steve i Ariel jsou zcela oklamáni. Prosíme tě, Bože, aby jsi jim ukázal světlo i to, jak moc je máme rádi. Ale to bylo z opozice, že absolutně neexistuje žádný způsob, jak by nám studium doktriny o tom, kdo je Bůh, mohlo pomoci, protože jsme již byli zcela oklamáni. To nás velmi bolelo. Pomyslet, že jsme to studium ani neprošli, řekli nám. Viděli jsme to už i dřív. Víme, že toto rozdělovalo církev i předtím. Teď jste jenom jedni z nich kvůli tomu, co se stalo. To bylo opravdu velmi bolestivé. Konečně jsem po třech dnech věděla, že musím mluvit s Bohem. Musím mu říct, jak se cítím. Bylo potřeba, abych mu otevřela svoje srdce. A to jsem i udělala. Řekla jsem Bohu, nevím, co mám dělat, protože tito lidé, které mám ráda a kterých si vážím, mi toto říkají a dokazují a to všechno je v rozporu s tím, co jsi mi ty ukázal. Ale jsem připravená na všechno. Pokud jsem někde udělala chybu, pokud jsem byla zcela oklamána, jak říkají, prosím tě, ukaž mi to a já ráda půjdu a omluvím se a přiznám, že jsem udělala chybu, jenom chci udělat to, co ty si přeješ, abych udělala. Musím to vědět a potřebuji, abys mi to ukázal. Ukaž mi to. A vytáhla jsem si svoji Biblii a stávalo se mi i v minulosti, že jsem otevřela Biblii a Bůh mi něco ukázal v tom místě, kde se mi otevřela. Chtěla jsem to udělat, ale cítila jsem, že mi říká, abych pokračovala tam, kde jsem přestala. Četla jsem Lukášovo evangelium při mé ranní pobožnosti. Samozřejmě bylo to pár dní od té doby, co jsem četla. Vzala jsem si Bibli a otevřela jsem ji v místě, kde jsem tehdy skončila. Skončila jsem u 10. kapitoly u Lukáše a moje oči se podívaly přímo na 21. verš. A tam se říká,
V tu chvíli se Ježíš rozveselil v Duchu svatém a řekl: chválím tě, Otče, Pane nebe i země, že jsi tyto věci skryl před moudrými a rozumnými a zjevil si je maličkým. Ano, Otče, tak se ti zalíbilo. Všechno je mi dáno od mého Otce a nikdo neví, kdo je syn než Otec, ani kdo je Otec než syn a ten, komu by to syn chtěl zjevit. Když byli sami, obrátil se na své učedníky a řekl jim: blahoslavené oči, které vidí, co vy vidíte. Říkám vám, že mnozí proroci a králové chtěli vidět, na co vy hledíte, ale neviděli, a slyšet, co vy slyšíte, ale neslyšeli. Když jsem si to přečetla, věděla jsem, že ke mně promluvil Bůh. On právě odpověděl na moji modlitbu a já jsem byla naplněna pokojem, že jsem navzdory konfliktu a ztrátě, kvůli níž jsem trpěla, udělala to, co si přál on. A to bylo jediné, co jsem chtěla. On mi dal novou odvahu a energii k tomu, abych stála pevně a pokračovala v té cestě. A věděla jsem, že už není návratu. Krátce poté kazatel mi řekl, že se se mnou chce sejít. A že se mnou chce mluvit o některých věcech. Odpověděl jsem: samozřejmě. Určili jsme si čas, kdy se setkáme, abych si s ním promluvil. A když jsem se tam objevil, bylo tam ještě 4 nebo 5 jiných lidí, někteří z mých nejbližších přátel. A on mi řekl, že pokud s tím neskoncuji, tak on i ostatní lidé v té místnosti navrhnou výboru, abychom moje manželka a já již neměli v církvi žádné služebnosti. Zeptal jsem se ho, co má na mysli tím, abych s tím skoncoval. Chvíli jsme se pohybovali tam a zpět, protože byl trochu nepolapitelný, anebo jsem já byl možná příliš analytický, i to je možné. Ale chci vědět konkrétně, s čím souhlasím, pokud s tím budu souhlasit. Dostali jsme se k tomu, že po mně chtěli, že se budu muset zavázat, že již nikdy nebudu mluvit o... Zaprvé, že nikdy nebudu s nikým mluvit o doktríně, kdo je Bůh. To bylo součástí toho. Druhá část byla, že nesmím představovat biblické verše anebo citáty z Ducha proroctví, o kterých jsem věřil, že jsou v rozporu s postojem církve. Řekl jsem jim, že se za to musím modlit. Nemusel jsem se modlit za to, jestli s tím mám souhlasit, ale modlil jsem se, jak jim mám odpovědět. Od té chvíle se události začaly zrychlovat. Naši přátelé se od nás distancovali. Již jsme se tolik nevídali. Začali jsme se cítit, jako bychom byli izolovaní. Dřív, když jsme přišli do sboru, tak jsme se vždy navzájem sdíleli. Rozdělovali jsme se o to, co jsme se naučili z Bible. Otevírali jsme naše srdce, ale nyní tomu bylo jinak, protože teď jsme věděli, co si o nás lidé myslí. Už jsem necítila takovou svobodu sdílet se, i když jsem si to přála. Ale věděla jsem, že to, o co se rozdělím, nebude přijato s radostí. Toto vyvolalo změnu v naší bohoslužbě. Napsal jsem dopis. Snažil jsem se být úctivý a uvedl jsem fakta tak, jak byla. Existují termíny, obzvlášť Trojice, Souvěčný, Věčně roven, Bůh duch, Bůh syn. Tyto termíny nejsou v Bibli a proto pro ně neexistuje jasné, tak hovoří Pán. I přesto, že chcete mít tu myšlenku nebo obrázek v hlavě, bez ohledu na to, o co přesně jde, já nebudu zastávat tyto termíny. Nemohl jsem souhlasit s tím, že již s nikým o tom nebudu mluvit. Můžete tomu věřit, je v pořádku, pokud věříte jinak, ale nesmíte se o to s nikým rozdělovat. Potom jsem přemýšlela o verších z Bible, které mluví o tom, abychom neskrývali naše světlo a abychom byli město nahoře a že je potřeba, abychom byli připraveni odůvodnit naši víru, že máme být připraveni dát odpověď. A pomyslela jsem si, s takovou nádhernou pravdou o Bohu, který posílá svého jednorozeného syna, svého skutečného syna, a jak Ježíš je náš utěšitel a jeho duchu,
který žije v nás a dává nám vítězství, jak bych mohla vynechat určité věci a chodit, tak říkajíc, po špičkách? Nedokázala jsem si představit, že bych něco takového udělala. A tak jsem stála tváří v tvář situacím, a nejenom já, nýbrž i moji rodiče, i můj manžel, že pokud budeme souhlasit s tím, co od nás vyžadovali, tak pokud se další den s někým setkáme a Bůh bude chtít, abychom se o to rozdělili, tak se o to buď rozdělíme a tím porušíme náš slib, což je lež, nebo řekneme Bohu, že nám je líto, protože jsme dali slib a proto se o to nemůžeme rozdělit. Obě možnosti byly nepřijatelné. Konala se ještě dvě setkání, když jsem tam nebyl. Na těch setkáních řekli, že bude následovat vyloučení nejenom mé manželky a mě, nýbrž celé mé rodiny, nás čtyř s dětmi, a také rodičů mojí manželky. Nikdy v životě bych si nepomyslela, že budu čelit této situaci. Žila jsem ve světě a dělala jsem světské věci. Věci, kvůli kterým bych každopádně mohla být vyloučená z církve, ale za to nebyla žádná kázeň, to bylo úplně v pořádku. A teď, když skutečně navazuji vztah s Bohem a snažím se udělat správnou věc, vyhrožují mi, že mě dají do kázně. To bylo neuvěřitelné. Ale my jsme se modlili v souvislosti s tím vším. Upřímně jsme se modlili, abychom udělali správnou věc, a konečně jsme dostali ultimátum. Všichni jsme řekli, že nám je líto, ale že se nemůžeme podřídit jejich požadavkům. Byla sobota, měli to udělat po západu slunce. Vůbec jsme nedostali žádné napomenutí. Žádné veřejné napomenutí, nebo cenzura, nebo něco podobného. Ještě pořád jsem měl svoji služebnost v církvi a manželka také. To ráno jsem byl učitel v sobotní škole ve sboře. Členské setkání se konalo v sobotu večer. Tu sobotu jsme šli do sboru. Manžel dosud byl učitel v sobotní škole. Byli jsme na bohoslužbě. Potom jsem se setkala s mými rodiči a společně jsme se modlili a četli jsme si spolu Bibli. Přišli jsme k Bohu společně a prosili o sílu, abychom vytrvali během toho procesu, kterým budeme procházet ten večer. Den před tímto setkáním kvůli vyloučení jsem dostal SMSku od mého nejlepšího přítele. Napsal několik věcí, ale nejvíce mě zasáhlo to, když napsal, že mě považuje za věřícího, který žije v otevřeném hříchu a vzpouře. Nikdy předtím žádné takové obvinění nebylo vzneseno proti mně. Nikdy. Nikdy nebylo řečeno, toto je tvůj hřích. Ten večer jsme na cestě do sboru zpívali v autě chvály a měli jsme opravdu klid. Nějakým způsobem jsme věděli, co nás čeká, ale vše bylo v pořádku, protože se Bůh o nás postará. Moje maminka se modlila za jednu věc. Modlila se sama a později mi o tom řekla. Modlila se, aby tam bylo hodně lidí. Modlila se, aby Bůh nějakým způsobem ukázal těm lidem, co od nás vlastně vyžadují, abychom udělali a proč je to špatné. Bůh tu její modlitbu vyslyšel zvláštním způsobem. Měli jsme členské. Případ byl představen shromáždění. Po všech vynesených obviněních proti nám, kvůli podpoře hnutí, které rozděluje církev, a že jsme pozvali Meta do Maine, a že jsme i sami vyvolávali rozdělení, to také bylo obvinění. Nevím, jaký důkaz pro to měli, ale po všech těch obviněních měli nás čtyři dospělé vyloučit. Vyzvali nás, abychom řekli něco na svoji obhajobu a dali nám čtyřem společně 10 minut. Kazatel znovu zopakoval, že nechtěli, aby se toto stalo, že si přejí, abychom byli části těla, církve, ale že to musíme odložit stranou. Těsně před koncem zasedání, těsně před hlasováním, se kazatel postavil za kazatelnu a řekl, from the pulpit.
My po vás chceme, mluvil k nám čtyřem, chceme po vás, abyste dali stranou vaše svědomí. Začal mluvit. Chceme, abyste dali stranou vaše svědomí. Jak si jsem ucouvla a ptala jsem se, jestli to opravdu vyslovil. Když to řekl, my jsme se na sebe podívali a ptali jsme se, slyšel to ještě někdo? Kazatel vyzýval lidi, aby dali stranou své svědomí a podřídili se církvi? A neřekl to jenom jednou, nýbrž to i zopakoval. Žádáme vás, abyste dali stranou svoje svědomí. Nemohl jsem tomu uvěřit, bylo to ohromující. Pomyslela jsem si, kdo by něco takového mohl udělat. Pokud je naše svědomí, Boží hlas k nám, ty po mně chceš, abych řekla ne na to, co mi Bůh říká, abych udělala? Nemohla jsem uvěřit, že se to děje, ale pomohlo mi to v tom, že jsem se začala cítit lépe v souvislosti s postojem, kterým jsem zaujala. To bylo ještě jedno potvrzení, že děláme správnou věc, protože ne, já neodložím svoje svědomí stranou. Vyloučili nás a protože jsme byli vyloučeni, požádali nás, abychom se do toho sboru více nevraceli. A řekli, že nás nikdo nebude kontaktovat po dobu 3 měsíců. Hlasovali pro naše vyloučení. Ale byla to v podstatě opravdu zvláštní zkušenost. Jsem si jistá, že lidé, kteří si prošli touto zkušeností, vědí, že je to hořká zkušenost a že je bolestivá. A bylo to bolestivé, ale současně v tom bylo i spousta lásky, mnoho obětí a mnoho slz. Ale myslím si, že to bylo vedeno tím nejlepším možným duchem. Stále ještě celým srdcem věřím, že ti lidé v tom sboru dělali to, co si mysleli, že je správné. Nemyslím si, že by měli nějaký špatný úmysl, ale žel, myslím si, že tu existuje veliký podvod a lidé nerozumí tomu, co se děje. Věřím, že mě Bůh skrze toto něčemu opravdu naučil. A to je, že není důležité, jak moc věříte tomu, že se můžete spolehat na lidi, protože Satan je lev řvoucí a hledá kohokoliv, koho může pohltit. Když se nám to stalo, mysleli jsme si, že není možné, že by nás přátelé vyloučili. Ale nejenom to, nýbrž i to, že nám přestanou volat, aby se jenom zeptali, jak se máme, anebo že by na nás pozvali na večeři a podobně. Je strašné o tom přemýšlet, ale to jenom ukazuje, jak silné jsou Satanovy bludy. Pořád každodenně přemýšlím o naší zborové rodině. Chybí mi. Mám je ráda. Milostí Boží to neberu za zlé. Pokládám to ne za dílo člověka, nýbrž za dílo nepřítele, kterého máme. On způsobuje rozdělení a nesoulad a snaží se skrýt pravdu. Modlím se každý den, aby pravda zazářila a aby lidé měli odvahu vystoupit ve víře a aby si studovali sami, aby se nebáli sami si to prostudovat, aby si nemysleli, že musí existovat nějaký druh prostředníka nebo nějaká vzdělaná osoba, která by jim dešifrovala ty věci. Nýbrž, že Bůh je ten veliký učitel a že On odmění ty, kteří ho věrně hledají. Neměnila bych nic. Věřím, že existoval Boží záměr na celé této cestě. Byly problémy i potíže, ale současně to byla nejlepší zkušenost, díky které jsem dosud byla nejblíže Bohu. Proto ho chválím a chci se rozdělit o svůj příběh, abych povzbudila kohokoliv tam někde, kdo právě prochází takovouto situací. Je větším požehnáním oslavovat Boha a stát za pravdou, než se zalíbit lidem a udržovat si svoji pozici nebo pohodlí. Je mnohem lepší jít tam,
kam vás Bůh vede. Doufám, že byl tento příběh povzbuzující. My se modlíme za všechny tam někde, kteří procházejí touto zkušeností, protože víme, že takových je hodně. Ti, kdo byli na lodi, se mu začali klanět a říkali: Ty jsi opravdu Boží syn. Matouš 14:33.